Našel jsem prehistorické skameněliny na útesech. Řekněte mi, že toto není hlava dinosaura. Ahoj kamarádi, je tady další krásný den v Karibiku a já jsem se tentokrát vydal na jižní stranu ostrova zachytat nějaké ryby. A rovnou jsem se u toho vykoupal. Shit, teď potom běla ryba! Teď potom běla velká ryba! Jo, mami, ne! Dívejte na to velkého kraba! No a když jsem se procházel po útesech, řekněte mi, že toto není hlava dinosaura. Našel jsem tady toto. Co to je tady toto? Tak kamarádi, jsem tady na útesech a našel jsem tady nějaký skamenělý brouky, nebo co to je, přisátý prostě na šutrech. A teď mi řekněte, je to tam už tisíce let, miliony let, a nebo je to furt živý a jenom se tam drží. Protože ono to normálně vypadá jak šutr. Napište do komentářů, jestli jsou to fakt skameněliny a já se jdu pokusit chytit tu rybu, co mi to urvala.